Dobrý den, vítejte u televizních novin. Jak jistě víte, benzín v naší republice se stále zdražuje a pomalu už dosahuje 40 korun. A proto jsme se zeptali naší učitelky ekonomiky, co na to říká. Pane Šelko, co říkáte na stále zdražující se benzín? No, je to opravdu nehorázné. Musím říct, že jsem to taky musela začít řešit. Jak víte, tak jsem jezdila taxíkem, ale ono je to docela nepohodlné. Tak jsem si říkala, že zkusím něco jiného. Využít svého manžela. A ten jezdí pro mě, je to docela pohodlné a věřím tomu, že i on to rád pro mě udělá. Je absolutně nadšený a po každé přijde čas, nemá vůbec prodlevy, je to prostě počas. Přeju vám příjemnou jízdu. Děkuji moc krát, užiju si to. Pro OJTV Mara Urbánek v Víči. Vítejte u předpovědi počasí. Českou republiku, zejména Nový Čín, zasáhla silná sněhová vánice. Čistou náhodou jsme potkali naši paní učitelku a chtěli jsme se jí zeptat, co říká na tohle počasí. Takže, pan Čoko, co říkáte na tohle počasí? Dobrý den, tak určitě, je to hrůza, pro mě je to hrůza, já prostě tohleto počasí absolutně nesnáším. Taková zima, já skoro nežiju, nemůžu jít ani do školy, ani ze školy, musím si pořád brát taxíka a že ty ceny dneska nejsou vůbec lidové, že? Tak určitě, věřím vám. Cítím to stejně jako vy. To jsem ráda aspoň někdo, protože moji kolegové pořád říkají, že jsem moc hýčkaná a že neumím chodit v minus 20 pěšky, ale to není vůbec pravda, já už v minus 20 vůbec nežiju. No, ostatně si myslím, že nebudete sama. Pro OATV, Mara Urbánek. Máme pro vás exkluzivní reportáž z naší školní posilovny, kde jsme přistihli naši paní učitelku při její oblíbené činnosti. She call me Mr. Bombastic, tell me fantastic, touch me on my back, she says I'm Mr. Rose.